Dobrý den lidi, dneska jsme to obě dvě, protože v minulém videu jste mě našli v takovém tom nějakém mystery boxu. No, bylo to prostě dobrý. Tak si to ještě tak někde pustíte. A dneska tu máme něco jinačího. Nemáme tu sice mystery box, ale máme tu takovouhle obří pacičku. Je krásně modrá, my máme rádi modrou, tak sám to hodí. A tady je to krásně růžový. Což je zase moje barva, no však, teď je to klasika. Tak a jdeme si to společně otevřít. Tak. Odstraníme kuličky z té packy, abychom vám ji mohli ukázat minimálně zblízka. Tady máme krásnou packu. Je hrozně, ale jako hrozně squishy. Je hrozně příjemná na dotyk. A my bychom vám ji doporučili, že pokud se někdo hodně stresuje, tak je to přesně pro ně dokonalé. Tady ta packa je nejlepší. Je krásně taková příjemná na dotyk. A pokud se vám ta packa líbí, tak jí dejte like. A pokud si myslíte, že je to fakt dobrý pro ty na antistres, pokud je to dobrý jako antistresová věc, tak tomu dejte